Můžeš. Tak já bych vás rád přivítal na losování z Volenovického turné 2013. Dobře, Petře! Tak díky a čau. To co tak bude, to byl taky dobrý, jo. To asi nechal. No co, pěkně! To je vymakaný. Dan hier kwam Martin Salmi.
Los Carlos. Karel, kde se až nechvátal? Marek Cejnek, lenkařská hlava. Dominik Zuda, Štěpán, Florian a Zdeněk Toušů. Urbanov, tady se teda ještě neví, kde jsi. Ani se nechci. Takže Lukáš Leopold, Karel Leopold, David Pospíchal, Martin Kubelka a Eva Šebestová. A poslední prváci, Andřej Brusel, Jiří Kraněk, Radek Svíčera, to se ještě neměl, Jara Slavček, Matěj Klemeš a Díra Koudelko. Ty čiroky čekání se vyplatili. Ať to už prosování. Pojď ven, co? Takže začneme skupinu A prvním týmem. Počkej ještě. Ještě Petr zapomněl dodat, že do skupiny A jsou nasazení Zvolenovice jako první tým, a do skupiny B jako první tým SK Telč. A teď trenér může začít. Takže druhý tým do skupiny A. Jsou Los Carlos. Zajíčíme? Jo. Skupina B, no. Druhý skupina tým. B. Hnusáci. Ukaž to na to. A jdeme na. Skupina A. Borovná. Skupina B. Vořeši. Vysletice. Ačko. Rejkej. A další skupiny B. Urbanov. Posluní do Ačka. Diktátoři. A do skupiny B. Prváci. Tak ty jsem chtěla.